Holky. Tak se daří, pojďte se to užít. Na podruhé, ženy Ofrežice plus 35 let, pojďme je pozbudit, už nikdo jiný nebude. Prodašky běží, košík je v kádí, rozdělovačka, tak to je profík. Říká skáně ven mail. Levá prohlaška je trošku daleko. Pomůžeme Jolky, pojďme to, zhodíme to dokončit. Pojďme to dokončit, už tam běží, ne? Ne? Tak teď, pojďme ještě kusek. Pojďme dokončit!